očekáváme účast přibližně 1500 závodníků z 55 až 60 států. Konečná čísla ale budeme vědět až na konci května. Teď máme spíše odhady od ubytovacích kapacit, které už si vlastně jednotlivé výpravy zabukovávají tady v Hradci Králové. Jinak pro diváky, my se snažíme připravit, něco připravit nemůžeme, to už tam bude samozřejmostí a to budou vlastně boje těch nejlepších karatistů světa o tituly světových šampionů, ale my se snažíme připravit pro ně ještě takový doprovodný program, kdy budou moci si i sami vyzkoušet jednak třeba měření rychlosti úderů. Další věci, které jsou spojené s japonskou kulturou, kaligrafie, origami, popřípadě tam si mohou ne vyzkoušet, ale prohlédnout nějaké zbraně tradiční vlastně japonské bojové kultury a tak dále. Takže ten důvod, proč zvítězil v té nominaci pro mistrovství světa Hradec Králové, je zejména úspěch při mistrovství Evropy před dvěma lety, které právě probíhalo tady v Hradci a mělo velký úspěch, mělo i velký ohlas od těch účastnických států, které právě vyslali ten signál k tomu, že by si přáli opakování takovéto soutěže právě tady v Hradci.